Dneska si představíme akvarijní světlo Aquarelle Lady Slim Sunny. Tohle světlo je pro akvárium 80 až 100 cm. Je vodotěsné, pěkná bílá barva. Samozřejmě součástí jsou držáky, které právě se dají štelovat tak, jak potřebujete na maximální dílku akvária 100 cm. Pokud to uděláme takhle, jak je to 80 cm, je to udělané chytře tak, že vlastně to nestíní těm, když to přidáváme k sobě, jak to nestíní těm LED diodám. A rovnou si ho rozsvítíme. To teda světlo jako blázen. Já bych to odhadoval, že na akvária do výšky 40 cm by nám mělo stačit to světlo jedno a potom na větší výšku už bych dal ty světla dvě. Jsou poměrně levný ty světla, hlavně obrovská výhoda je, že jsou opravdu vodotěsný, takže se nemusíme bát i do krytu. Můžeme jen dát tady tomu si držáky a přidělat to třeba nějakýma elektrikářskýma páskama přímo jakoby dovnitř do toho krytu. To je největší výhoda toho. Jediná nevýhoda je, že tohle světla se nedají stlumovat, ale stejně nikdy stlumování já nikomu nedoporučuji. Je to naprosto zbytečný, vždycky je dobrý svítit nejvyšší intenzitou, jakou máme k dispozici. Protože i kdybyste tam dali pětkrát tolik světel, tak nikdy nedosáhnete té intenzity, která je v přírodě. Takže toho se nikdy bát nemusíte. Já osobně jsem nikdy stlumovače nepoužíval a určitě je používat ani do budoucna nebudu. Takže tohle je nový výrobek Aquarelle Lady Slim v provedení 80 až 100 cm se svítivostí 32 W. Ta teplota chromatičnosti je 6000 Kelvinů, což je pro ty rostliny absolutně od 6 do 7000 absolutně perfektní. Takže já tomu světlu předpovídám jakoby dobrou budoucnost, protože je za super cenu a je opravdu hezky zpracovaný, na tom akváriu hezky vypadá a hlavně je vodotěsný, lehoučký, takže se dá dát i do toho krytu, takže tohle světlo má budoucnost a firmě Aquarelle za to světlo jednoznačně udělují jedničku, nenašel jsem na něm jedinou chybu.